Čau, vítám vás u svého nového videa, které se jmenuje Baskytarista nebo Basák do 10 minut. Pokusím se v tomto videu, nebo respektive s tímto videem se doopravdy vlézt do těch 10 minut, takže to nebudu moc obkecávat. Určitě se vám někdy někomu z vás možná stalo, že máte kapelu, kamarády, to je úplně jedno, cokoliv, a teďka přijdete si na zkušebnu, ven, kdekoliv, a teďka jsou k dispozici například 3 nástroje, prostě jeden kamoš přinese, vezme kytaru, jo, druhý si vezme kachon nebo bicí, a teďka vlastně vy jste třeba kytarista a zbyla na vás basa, jo, nebo cokoliv máte společného se strunným nástrojem, vyšla na vás basa, třeba taková 4-struná krásná baskytara, a řeknete si, tyjo, dobře, tak budu teda hrát, ale jako já na to neumím hrát a podobně. A já vám tady dneska v tomto videu chci ukázat krátké, jednoduché tipy. Nebudou to žádné jazzové vyhrávky, nic šíleného, jo. Úplně jednoduchý základ, se kterým si opravdu věřím, vystačíte pro to, ať s kapelou nebo s kamarády, prostě s jakýmkoliv hudebním tělesem můžete tak ze srandy doprovodit se a prostě být součástí toho hudebního tělesa nebo té kapely a podobně. Aniž byste na tu baskytaru předtím jakkoliv šíleně uměli, je třeba si samozřejmě nastudovat pár věcí. Tímto nechci ani zhazovat baskytaristy, že je hra na baskytaru to nejjednodušší, co je. Ba naopak, mnohdy je to složitější, protože zase tam hraje velkou roli rytmika a podobně. A nebudem už dále kecat a jdeme na to. Co jsem udělal klasicky, baskytara může být akustická nebo taková elektrická. Jelikož nemám žádné baskytarové kombo, tak jsem vzal kabelem, zapojil jsem do mixažního pultu, tam jsem si nastavil nějaký zvuk a z mixažního pultu jsem to vyvedl do reproboxu. První věc, co je třeba, že naladit baskytaru, doufám, že bude jakž tak ladit, připnete si ladíčku buď na hlavu nebo máte v pedalboardu, to je jedno. A tady už začíná první věc. Určitě znáte lazení kytary. Emil hodil granát do atomové elektrárny. A tato baskytara, minimálně tady ta 4-struná, vlastně obsahuje vrchní, nejhrubší 4 struny z klasické kytary. Takže tím pádem, když to vezmu od spodu, tak zde mám tón G, tón D, A E. Máme nalazeno nějakým způsobem pro naše účely bohatě dostačující tuto chvíli. Tak potočím nějak knoflíkama, prostě ať to nějak hraje, zkusíme si teďka něco. Dejme tomu, takhle bychom mohli hrát. Máme tedy zapojenou baskytaru, já jsem si vzal trsátko, můžete na to hrát, prsty jsou různé techniky. Tím se dneska nebudeme zabývat a na to si radši najdete videa opravdových skvělých baskytaristů a ne mě, kterého prostě jenom napadlo vám tady ukázat, jak si jednoduše něco třeba zaznamenat, nahrát, popřípadě hrát s někým jen tak. Takže v tuto chvíli budu to brát trochu punkově. Buď hrajete struny na prázdno, nebo samozřejmě domačkáváte nějaké tóny, určitě můžete hrát i nějaké jakoby akordy, by se dalo říct, ale spíš hrajeme po těch tónech teďka, ať to máme nejjednodušší. V tuto chvíli, co je můj názor, že by mohlo být pro vás nejjednodušší, postačí vám pouze první dvě horní struny, ty poslední dvě, prostě s nima si dejte, co chcete, záleží to na vás. V první řadě si musíte naučit názvy tónu, jak jdou po sobě, takže máme teda strunu E, pak když kliknu na prvním pražci, tak je to už F, Fis, G, Gis, A, Ice, H, C a tak dál. Jo, dál už můžete si hrát, ale to záleží. Pak zase druhá struna nejtlustší. A, Ice, nebo B, nebo jak to chcete. H, C, Cis, D, Dis, E, F, Bis. Bohatě nám stačí. Tak, teď se koukneme na nějakou písničku. Nemám tady sebou nic, takže budu vymýšlet z hlavy. Představte si třeba písničku od YouTube, Without You, nebo jak se to čte, nebo píše, to je úplně fuk.
čtyřakordovka klasická a zde jsou akordy D, A, H mol, nebo Hami, jak chcete, a G. Tyto čtyři akordy. Na baskytaře je úplně super věc, že když to takhle doprovázíte a bavíme se o jednoduché, laické prostě situaci, nezajímají vás molové a durové akordy. Prostě vás zajímá ten tón. Takže pro vás to znamená, že máte D, A, H, G. Tak, teď si společně najdeme na baskytaře. Takže jsem říkal, že D. Buď můžeme hrát D na prázdnou strunu, anebo můžeme hrát na jakoukoliv strunu tady zde, takže v této poloze, nebo tady. Jo, jsou zde různé možnosti. Potom máme tón A, takže zase buď na prázdno Ačko, nebo na zde, nebo tak, anebo spoustu dalších tónů. Potom jsme tam měli tón H, takže takhle mi to napadá. Trochu se mi to už rozhlazuje, no to je už jedno. A potom máme tón G. Buď takhle, nebo takhle. A nebo jo, různě. Já zvolím nejjednodušší kombinaci, že budu hrát na občas na prázdných strunách, občas na plných, prostě u tady těch dvou nahoře, takže zkusíme. Hned hotovo. Důležité je tedy u baskytary hlavně rytmika, s tím se musíte naučit pracovat, můžu to teda zkusit i prst tam, takže zkusíme. No, takže i tak to funguje. Důležité je si vyhrát s rytmikou, cítit rytmus a levá ruka dělá zhruba toto. Je možné, že vám toto video něco dalo, možná, že ne, uvidíte sami, ale napadlo mě to natočit pro vás, právě pro vás, kteří moc o baskytaře nevíte. Jestliže chcete baskytaru řešit a studovat dopodrobna, tak fakt doporučuji nějaké videa, popřípadě nějaké soukromé lekce a koukat na to, jak si baskytaristi dokážou vyhrát se zvukem, s rytmikou, se vším. Jo, nejsem baskytarista, takže já zase nemám úplně zmaklou baskytarovou techniku, ale proto, abych si narychlo zaznamenal, jak by zhruba mohla znít basa, jo, nebo ve finále tam mi kámoš řekl, pojď, veme rychle basu a pojď, jdeme hrát tyjo, tři písničky tady, jo, dobře, tak toto vám dle mého názoru může postačit. Mohl jsem vás, možná některé z vás, i navnadit tím, že byste mohli začít hrát na baskytaru. Jo, takže jsou tady ty možnosti. Já se tedy s vámi budu pro dnešek loučit. Jestliže se vám video nějakým způsobem líbilo, dejte like. Jestliže se vám nelíbilo, dejte si klidně dislike. Jestli vás něco zajímá, nebo chcete něco sdělit, nebo cokoliv říct, napsat, napište to klidně dolů do komentářů. A pokud se líbí vám, někomu z vás, moje tvorba tohoto YouTube kanálu, kde dávám různé věci, ať už ohledně kytary, zvuku, a celkově se pohybujem v hudební sféře, tak dejte určitě odběr, takový ten zvoneček a takové věci, prostě ať vám nic neunikne, protože tady prostě na tomto kanále budu vydávat další videa. Pokud máte nějaký návrh na jakékoliv další video, nemusí se týkat čistě baskytary, ale i čehokoliv jiného, tak klidně dejte like, anebo napište prostě do komentářů a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a zase někdy. Ahoj!